Dobrý den, mé jméno je Eliška Bartošová a jsem žákyně školy Žižkové Krnov. Chtěla bych vám ukázat, jak mý spolužáci, jak naše třída a ostatní třídy se účastní sběrové soutěže, kterou vymyslel náš školní parlament. Ale můžu ti podat otázku? Ano, ahoj. Myslíš si, že má naše třída sestavena to, aby jsme vyhráli? Já si myslím si, že jo. A kolik si donesla kilo? To jedna. Děkuji. Tak jedna, kolecky. Ahoj. Ahoj. Můžu ti podat otázku? Myslíš si, že máme na to, aby jsme tady vyhráli tuhle soutěž? Jo. A kolik jsi donesl kilo? No to je naši náhla. Ne, 500. Tak děkuji. Dobrý den. Já bych vám chtěla podat otázku, můžu? Ano, určitě. Zapojil jste se do téhle soutěže? A je nějaká třída, které fandíte, nebo fandíte všem? No tak určitě šesté. Takže učím a potom ještě padním páté, to je sama můžu. Děkuji. A nyní se přemístíme do vestibulu, kde se váží sběr. Dobrý. Vyberte, který jsme řekli třeba. Ahoj. Můžu ti podat otázku? Víš, která třída tady donesla toho sběru nejvíce? 9B. A má vaše třída na to, aby vyhráli? To asi ne, no. Testy zlíní, vlastně sběr a... Jo, tak děkuju. To ne. Můžu ti podat otázku? Má vaše třída na to, abyste vyhráli? Podle mě má. A kolik si donesl kilo? No jako zatím asi tak do 20 kilo a ještě dneska se přivezu. Jo, tak děkuji. Pro hejtmanův pohár Eliška Bartošová.